Ahoj, děláte něco? Neděláme. No jo, to už známe. My teď tady máme takový pidi problém, ale možná jste to taky řešili u některých dětských bot. Víte, co je tam špatně? Že to je dlouhý. Strašně dlouhý tkaničky, přesně tak. A když ji potom vážu na dvakrát, tak už není tak pevná a rádo se to rozvazuje. Fakt nechápu, proč to je takhle dlouhý. Samozřejmě můžete pořídit úplně nový tkaničky, to asi není problém, vyndat jí, změřit jí a pořídit stejně dlouhou. Ano. Ale já chci to mít hned. Navíc ty tkaničky jsou takový, to je milé, takový trošičku prodřený v jednom místě, takže se mi hodí, že zkrátím a to prodření vlastně odstříhnu. Tak a to, proč vám to celý chci ukazovat, je taková jako v uvozovkách vychytávka. Jasně, je to vychytávka. Protože zkrátit tkaničku, to jako není žádný problém, to umí každý. Prostě ji vemete a ustříhnete. Ale co s těma koncema, tak aby šly zase dobře navlíkat zpátky, že jo? Zvlášť, jsou to nějaký malý dírky. A mně se osvědčilo vzít smršťovací bužírku příslušného průměru. Ano. Najte nějaká sada z Lidlu. Jako všechny sady trpí tím, že taková ta nejoblíbenější velikost je vybraná jako první, pak vám zbyde plná krabička těch, který nepoužíváte. Ale budiš. Tak, o stupeň větší, tak aby tam ta tkanička šla celkem dobře za to. A teď se to prostě jenom plamenem zataví. Já ti to budu otáčet. Tak, takhle s tím jezdíme. Paráda. Díky. My jsme nějaký trošku naskcípaný. Takže mám teď takový hluboký hlas. Pořádně, tak. O, skvěle smrkáš. Tak, můžeme to navlíknout. Jasně. Použijeme ten konec, který jsme teď vyrobili, aby bylo vidět, jak krásně to funguje. Tak. Tady ty bílé potvory jsou tam kvůli tomu, aby se vám ty tkaničky prostě nerozjížděly, ale já je teď nepoužiju, protože tady z té polohy by se to fakt špatně dělalo. Tak, snad jsme je neskrátili moc. Myslím, že to bude dobrý. Veď? Tak. Je. To je rozkoš. Tkaničky jsou akorát. Bezva. Jo. Druhou ti udělám potom, to už nikoho nezajímá. Tak jo, díky. Díky za spolupráci. Díky, že jste koukali. Mějte se krásně. A dělejte něco. Opa. No pak to byl skok teda.